Rok 2016 hodnotí každý z nás trochu jinak. Bylo to jako jídlo od Ládi Hrušky a Emanuela Readyho dohromady. What the fuck was that, dude? Ultra mega hyper super růst. Rok 2016 byl jako sex se sadistou. Nejdřív tě nižně hladil a pak tě zbičoval. Oh, tohle už začíná být trochu gone wrong, gone sexually. Nazdar lidi, já jsem Luke Ferry a před pár dny osud uzavřel kapitolu s názvem 2016, což znamená, že by nemuselo být úplně na škodu si sednout a zkusit si ho nějakým způsobem zhrnout a připomenout. Ono se to nezdá, ale za těch 365 dnů se událo strašně moc věcí, pročež většinu z nich si podle mě už ani nepamatujete. A začneme tím nejzásadnějším. 1. března uteklo z pražské zoo 18 ibisů a ředitel Miroslav Bobek je potom pod hashtagem Ibis do zoo hledal na Twitteru. Co zásadnějšího nemáš? Dobrá, co třeba tohle. Brně se tibetská doga rozhodla dojet za svou matkou. Jela tramvají, která však končila na dřívější zastávce a proto vystoupila špatně. Tomu říká událost, co hýbala světem. Pořád lepší než ty troll události, co v březnu proletěly Facebookem. Koupání v McDonaldovém oleji. Třeba bys potom konečně přibral. Mistrovství světa vrtí rýčem mlčích půd nebo jílovitých zemin. Skutečná práce by ti taky neuškodila. Tancování s Dádou. Třeba přitom chytí nějakou žížalu. Nebo seminář Olgy Lounové pro celebrity s názvem Jak uspět. OK, a to už nemám co říct, to už je moc bizarní. No vidíš, a tahle událost byla přitom jako jediná z těch jmenovaných skutečná a pravdivá. Mimochodem, co ty mi do toho furt skáčeš? Dělám reakci na tohle video. Tak si běž dělat třeba do trendu, tady o tebe nikdo nestojí. Reagovat umím sám. Koukej. V únoru Facebook ke starému dobrému lajku přidal 5 dalších reakcí. Proboha, proč? Novou show Tvoje tvář má známý hlas, ve které zaznělo mimo jiné toto. Sledovalo pravidelně přes 1 000 000 lidí. Proč? Brad Pitt se rozešel s Angelinou Jolie. Proč? Ale staly se i pozitivní věci. Internet opět, jak už to tak bývá, zavalilo i několik trendů, neboli činností, které si to prostě musela vyzkoušet každá ovce. Snad každý si alespoň jednou zkusil hodit flašku s vodou. Pan expert přišel. A když už to tomu člověku náhodou vyšlo, následoval den. Stejně tak si každý majitel chytrého telefonu musel stáhnout a začít hrát Pokémon GO. A tak učinili i tací, co se třeba vědí, jak vypadá Pikachu. Protože kdo nehrál tuhle nintendáckou legendu, jako by nebyl. Takže já jsem prakticky nebyl, protože nevyšla verze pro Windows Phone. Naštěstí, nebo spíš bohužel, na Facebooku bylo vše při starém. Lidé se rozčilovali, brečeli, vyjadřovali se ke každé konině a sdíleli naprosté hovadiny. Výsledkem tak byl mix rozhořčení z vítězství Donalda Trumpa v amerických volbách, nervozity z Brexitu a hysterie z údajných útoků klaunů. To vše ale zastínilo skutečné tragédie. Nevím, proč v každém výročním videu musíme mít pohřební scénu. Asi to bude tím, že každý rok umírají lidé. Ale Lukáši, vždyť loni si nedělal pohřeb člověka. Já vím. A ani letos ho dělat nebudu. Sešli jsme se tu dnes, abychom společně uctili památku nevinného zvířete. 17letá gorila Harambe zahynula za nešťastných okolností v ohajské zoo 28. května 2016. Uctěme nyní její památku poslechem smuteční písně. Co to sakra? To byl prank! Tam máme do kamery! Však počkej až natočím revenge! Když nad tím tak přemýšlím, to by asi mělo 100 000 views, že? On český YouTube byl totiž letos jeden takový dlouhý, nepřetržitý mindfuck. YouTube 2016 v 15 sekundách. Miša, Tube Tycoon, Miša, Péťa, Batocha Blak, stírání losů, spím s Jirkou, Miša, Mikey Pán, kurz pro YouTubery, Mišova máma, nahé YouTuberky, Jirkův komiks, kozy na Snapchatu, množírny, Mišova holka, tagy, JJ, reakce, cenzura YouTube, ahoj sousedé, Denisa televize, algoritmus, BMW. Jo,
Bylo to fakt hodně. Ať se ale nevěnujeme pořád jenom YouTube a internetu, i mimo sítě se udála spousta zásadních věcí. Třeba námi všemi zbožňovaná televize Regina pomalu, ale jistě mizí. Její ředitel sice tvrdí, že je to celé jeden velký omyl, ale já bych se nezlobil, kdyby zmizela na dobro. A i v politice se řešila spousta zásadních témat. Andrej Babiš vysvětloval Čapí hnízdo. Hrad se hádal se zbytkem republiky snad úplně ovšem, ale mimo jiné i o udílení státního vyznamenání Jiřímu Bradymu. Ovčáček celý rok pilně hledal článek Hitler je gentleman, který je však bohužel stále nenašel, a Miloš Zeman se vnučce Ferdinanda Peroutky stále neomluvil, ačkoliv mu to nakázal už i soud. A tak co, hlavně, že měli na hradě Bílé Vánoce. I přes moderní a progresivní kampaň se ani Zdeňku Škromachovi, ani Michalovi Haškovi nepodařilo obhájit své mandáty. No, oni se totiž v bazénku ohně zapalují poměrně problematicky. A v samotném závěru roku bylo zavedeno EET, s čímž bylo spojeno to, že každý slušný Čech si tak mohl vyzkoušet, jaké by to bylo stát se estébákem. No co, jako taková velká interaktivní výstava dobrý. I na Slovensku se pokusili o výuku historie v praxi, i když teda zvolení krajně pravicové strany do parlamentu už považuji za poměrně extrémní. Ale nechci tu jen hejtit. Spousta lidí, když jsem se zeptal, jaký byl jejich rok 2016, psala slova o nejhorším roce ever. Ať už je rychle za námi, ať už na něho co nejdříve zapomeneme. Ale víte co? Já takový dojem nemám. Ať už byla 2016 jakákoliv, pro mě to byl stále ten nejlepší rok mého života. Loni na Silvestra jsem měl nějakých 16 odběratelů. Letos, 31. o půlnoci, už tam svítilo číslo větší než 18 000. Na posledních 365 dnů se toho v mém životě strašně moc událo a změnilo. Pořídil jsem si zrcadlovku. Chodil po škole převlečený za ruského vojáka. Užil si fantastický maturitní ples. Podíval se do Budapešti. Zavřel Zemana s Klausem spolu v jedné skříni. Na jarním Sinetu poznal spoustu skvělých lidí, třeba Ludia nebo filmaře. Slíbil jsem, že půjdu do milionáře, což nakonec bohužel nevyšlo. Chodil po městě v převleku za Dominika Ferryho. Odmaturoval a náležitě se rozloučil se svou bývalou třídou. Zahrál si v Cinetu filmu, vyzkoušel si clickbait, s kamarádem strávil pár dnů v divočině, navštívil Luboše a Oliho, hrál si s dronem, opět zažil můj srdcový tábor a poprvé v životě si zkusil tábor youtuberský. Navštívil jsem Feleana, přijel za mnou Michal, s velkým kápem jsme natočili náš vlastní CineTube film, co se promítal po celé republice. Začal jsem trávit spoustu času v Brně, kde jsem začal chodit na výšku. Nahrál Cancer Song. Konečně jsem se po roce domluvání viděl se Zikou a natočil jsem svou první reklamu, což hodnotím jako neskutečně cennou zkušenost. Za celý rok jsem poznal a viděl se s nespočtem úžasných a talentovaných lidí. A jsem fakt rád, že je znám a že mám tu možnost je dnes nazývat kamarády. Podpořil jsem pár zajímavých projektů a zároveň celý rok podporoval ostatní youtubery. Hlavně ty menší, u kterých jsem viděl talent a potenciál. Jestli Peca nebude za rok nahoře, tak si nabarvím hlavu. Stihnul jsem toho hodně. Přesto jsou tu ale věci, co jsem nestihl. Stále mi od vás chodí zprávy a komentáře o tom, co byste ode mě chtěli vidět. A je tu jedna věc. Jedno vaše přání, jeden komentář, to se opakuje stále dokola a chodí mi několikrát týdně. A já jsem se rozhodl vám právě toto přání teď a tady splnit. Dámy a pánové, ona je zpátky. Čau, tady Luke Frýna. Proč zrovna tohle? Víte, na tento rok si nedávám žádná předsevzetí. Dávám si jenom jeden hlavní cíl. Za rok být úplně někde jinde. Neptejte se mě, jak to myslím. Já sám nevím. Vím prakticky jenom jediné. Až za 12 měsíců budu opět sedět a glosovat uplynulý rok. Chci své povídání začínat slovy. Jo, za rok 2017 se toho opět strašně moc událo a změnilo.